Takže ještě jednou dobré odpoledne. Díky, že jste si udělali čas na tu poslední prezentaci. Vím, že časově je to možná trošku komplikované, nicméně budu se snažit vás zaujmout tím tématem a pak mi dáte vědět, jestli to klaplo nebo ne. Takže jenom bych se zeptal, kolik z vás bylo na prezentaci, kterou jsem měl hodně automatizace? Dobře, děkuju. Takže jak jsem říkal v průběhu této prezentace, ta část, která přichází teď, je na první pohled možná trošku specializovaná, je trošku mimo, nicméně, jak už jsem naznačoval, celá ta automatizační platforma, kterou VMware teďka aktuálně vyvíjí, která je v té on-premise variantě ve fázi beta testování už v rámci EMEA, tak vlastně je kompletní systém nejenom pro deployment nějakých aplikací, pro management aplikací, pro nějakou governance a tak dál, ale v součástí toho produktu budou i standardní nástroje, které zajiští kompletní vývojářský cyklus. To znamená takové ty tajemné zkratky CICD, ten Continuous Integration a Continuous Deployment. To znamená, produkt, který tu bude zajišťovat v on-premise variantě, je Virtualized Automation 8, který bude k dispozici za několik málo měsíců. V rámci cloudové služby už je ta technologie k dispozici, můžete ji využít a na závěr té prezentace máte i odkaz, který vás vlastně navede na, řekněme, trial link, kde si ho můžete za 30 dní vyzkoušet. Další věc, která se týká této platformy, je to, že pokud znáte vlastně technologii Hands-on Lab, kterou VMware má k dispozici a v rámci které on nabízí všechny možné produkty na vyzkoušení ve všech různých scénářích po poměrně hodně detailní dokumentací, tak jeden z těch Hands-on Labů už je připraven i na tuto platformu, takže si to potom můžete vyzkoušet sami ve svém vlastním prostředí se svými vlastními scénáři. Jaký je obsah? Jak jsem říkal na začátku, nebo v té upoutávce v rámci minulé prezentace, kterou měl Michal, tak vlastně se budeme bavit o několika oblastech. První je nějaké základní informace ohledně delivery aplikací, cloud native aplikací, kontejnerizovaných aplikací, jakým způsobem vlastně k tomu dneska VMware přistupuje. Řekneme si, jakou roli v tomhletom hraje jako cílová destinace, jako cílová infrastruktura platforma Kubernetes, a to nejenom řekněme Enterprise Kubernetes nebo Essentials Kubernetes, které nabízí VMware, ale jakákoliv jiná. To znamená, dneska vlastně ti zákazníci, už jak zaznělo ráno, skutečně získávají tu svobodu v tom, nebo tu možnost volby, že si mohou vybrat tu destinaci pro ty své aplikace, jak potřebují. Není tady žádný diktát, není tady žádná podmínka. Tohle sice krásně funguje, ale pouze z naší technologií. Není to pravda. Pak máme na řadě demonstraci, v rámci které bych vám rád ukázal, jakým způsobem v reálu vypadá teda ta aplikace, o které jsme se bavili, kterou tady označoval Michal. Cílem té aplikace není nějaké sofistikované uživatelské rozhraní, nicméně cílem je ukázat, jak standardní aplikace, která dneska může fungovat mezi různými prostředími, může fungovat efektivně, jak může fungovat neefektivně, jakým způsobem zjistíte, jakým způsobem ta aplikace v reálu funguje, jak můžete zjistit, jestli třeba aplikace nějaké opravy nebo nové verze té aplikace může negativně nebo pozitivně ovlivnit výkonnost celé té aplikace. Pro ten monitoring nebo pro to zviditelnění těch interních vlastně parametrů na té aplikační úrovni použijeme systém, který se jmenuje Wavefront. Je to cloudová služba, kterou VMware nabízí a která je určená primárně pro vlastně masivní zpracování nějakých informací, které se týkají nejenom infrastruktury, ale především v poslední době je tady velký tlak a velká vývojářská aktivita směrem k nástrojům, které pomohou vývojářům skutečně se podívat pod pokličku. To znamená, ne jestli ta aplikace komunikuje na nějakém portu a kolik dat posílá, ale skutečně na úroveň zdrojového kódu. To znamená jednotlivých funkcí, jednotlivých třeba API metod a tak dále. Takže tam uvidíme, jakým způsobem můžete poměrně snadno dosáhnout stavu, kdy máte kompletní pohled i pod pokličku až na úroveň toho zdrojového kódu. Obecně problematika DevOps je tady nějaká, se v podstatě týká, řekněme, scénářů, kdy je tady určitá hranice mezi těmi, kteří ty aplikace vyvíjejí a těmi, kteří ty aplikace nasazují, provozují, zabezpečují a zajišťují celý jejich životní cyklus. Důvod, proč jsou kontejnery tak populární, mimo jiné, je také fakt, že v podstatě máte výrazně vyšší jistotu, že když ta aplikace bude fungovat v případě třeba na tomto notebooku, tak ve stejné, v nezměněné podobě bude fungovat v jakémkoliv jiném běhovém prostředí, které splní základní požadavek, a sice to, že je tam stejný runtime. V případě Kubernetes Docker. To znamená, to je nějaké to pojítko, které by mělo zabránit tomu, aby se takovéhle situace neopakovaly. Nicméně celá ta technologie, celá ta vlna je v reálném světě, v reálném nasazení, řekl bych, výrazně složitější, než jak se to může jevit na první pohled.
Když se podíváme na důvody, proč zákazníci zvažují změnu toho přístupu k těm aplikacím, proč chtějí být rychlejší, proč chtějí nasadit ty vývojářské pipeliny, proč chtějí reagovat rychleji na změnu, tak těch důvodů je tady několik. Samozřejmě všechno to žene dopředu fakt, že i když se dneska podíváte na standardní aplikaci na telefonu, tak nikdo dneska nepřistupuje k těm aplikacím tak, že ji napíše kompletní od A do Z a za 3, za 5 let vám ji dá k dispozici. Cílem je napsat to minimum, které dává smysl, které přinese nějakou hodnotu, to dát zákazníkům okamžitě k dispozici a interaktivně přidávat další a další funkce. To znamená, vývojáři prostě pracují na nějakých funkcích, na dalších rozšíření té aplikace, samozřejmě další věci jako oprava patchů a základní věci, které souvisí s během té aplikace, bezpečnostní opravy a tak dále, k tomu patří taky. Ale primárně je to o tom, že se pořád přidávají ty aplikace a vylepšují se. Celý tenhle ten proces by asi nebyl možný v situaci, kdyby, tak jak je to vlastně běžné, v nějakých tradičních prostředích vydání nové verze trvalo týdny, měsíce, nasazení nové verze by trvalo týdny, měsíce a tak dál. To znamená, je potřeba tyhle ty doby výrazným způsobem zkrátit. A to je právě důvod, proč vlastně celé to hnutí nebo ta kultura DevOps vlastně teďka je tak na vzestupu, protože ta v podstatě přináší nejenom to, že se změní technologický postup vývoje těch aplikací, ale především přináší tu změnu té kultury, protože někdy se říká, že DevOps je víc o kultuře než o technologii a tou kulturou se myslí způsob, jak ty týmy pracují na těch aplikacích. Už to není tak, že je nějaké dedikovaná skupina vývojářů, kteří pracují naprosto samostatně, bez nějaké vazby na ostatní, ale v podstatě toho vývojářského cyklu se účastní i další typy lidí, kteří skutečně rozhodují o tom, jestli ta která vlastnost má skutečně nějakou hodnotu pro tu firmu. To znamená, je to i vlastně změna struktury těch organizací, což je poměrně možná ta komplikovanější část, protože nasazení té technologie dneska už není zase tak těžké. To znamená, vidíme tady několik základních parametrů, které se v podstatě opakují pořád a pořád dokola. Je spousta konzultantských společností nebo i firm, které se věnují dodávce technologií v této oblasti, které vydávají nějaké roční reporty. Tahle ta čísla, podobné tabulky se tam opakují každý rok u každého z nich. Prostě jsou to ty hlavní důvody, proč. Je potřeba snížit dobu na vlastně detekci chyby a na aplikaci chyby. To znamená, celý ten cyklus musí být co maximálním způsobem zautomatizován. Není to pouze o tom, že se ta aplikace automaticky přebuilduje, tak jak říkal Michal, že dneska nemohl. Nicméně je to také o tom, že máme nějaké testování aplikace, ať už funkční nebo nějaké výkonnostní. Máme testy, které jsou schopny kontrolovat kvalitu toho kódu a tak dále a tak dále. Takže těch věcí je tam skutečně velké množství. A celý ten proces, jak jsem říkal na začátku, by měl být maximálním způsobem zautomatizovaný. Tady se ukazuje vlastně ten rozdíl, kdy máme nějakou tu vývojářskou část a pak máme nějakou tu část, která v podstatě nasazuje tu aplikaci do různých prostředí a provádí vlastně management a správu celého toho prostředí a celý ten životní cyklus, včetně aktualizací, včetně instalace nových verzí. Ale když se nainstaluje nová verze, tak je zase potřeba mít možnost skutečně sledovat, jestli ta nová verze náhodou není pomalejší, jestli ta odezva té aplikace není pomalejší. Jestli to, co tady ukazoval Michal, nějakou jednoduchou aplikaci pro iPhone, jestli ta aplikace náhodou tu stránku z toho backendu nedostává 3x pomalej než u předchozí verze. Protože to je ta okamžitá negativní vlastně reakce, kterou ti koncoví uživatelé mohou mít. A jsou dneska situace, kdy v podstatě pro ty společnosti tím klíčovým interfejsem pro práci s těmi, pro komunikaci s těmi zákazníky je skutečně ta mobilní aplikace. Typickým příkladem bankovnictví a tak dále a tak dále. Jsou případy, já jsem tomu osobně moc nevěřil, ale pak jsem byl přesvědčen, že jsem slyšel několik příběhů podobného typu, že zákazníci jsou schopni změnit banku jenom díky tomu, že má lepší internetové bankovnictví. A tak dále a tak dále. To znamená, máme tady nějakou část, která řeší ten vývoj. Mezi to dneska se pomaličku dostává, řekněme, třetí vrstva, kdy tohle to jsou skutečně vývojáři, kteří pracují na vlastnostech. To znamená, jestliže ta aplikace má mít novou vlastnost, která přináší nějakou hodnotu, je to, co ten vývojář dělá, na to se soustředí a v podstatě neřeší tu infrastrukturu. Tady jsou zase ti, kteří nasazují ty aplikace. A mezi tím dneska vlastně vzniká, řekněme, nová pracovní pozice, by se dalo říct, která se někdy označuje SRE nebo někdy se označuje PRE, Platform Reliability Engineer nebo Site Reliability Engineer. A to jsou ti, kteří jsou mezi. A celý ten cyklus se v podstatě pořád dokola opakuje. Pořád dokola se opakuje, protože to, že nějaká aplikace skončí v produkčním prostředí, neznamená, že je konec.
Je to pouze začátek nějaké nové etapy, protože se zase měří v reálném čase a jestli funguje takovým způsobem nebo takový. Tradiční nástroje, které vlastně řeší monitoring těch aplikací v některých situacích, v podstatě neumožňují poskytnout dostatečné informace a hlavně v dostatečném čase. A jak se můžete podívat, tak vlastně je tady spousta různých technologií, které se dneska používají. Obecně součástí té, řekněme, toho kulturního přerodu, který se někdy označuje DevOps, je také to, že cílem je ty aplikace rozdrtit na malinké části a přitom každá ta část může být nezávislá, každá může být napsaná v jiném systému, v jiném programovacím jazyce, v jiném skriptovacím jazyce. Každá část může používat jinou databázi a všechno se to složí dohromady. Což sebou nese také vlastně někdy trošičku mylnou představu, že to, že se vezme monolitická aplikace, ta se rozdělí na nějaké základní funkční celky a ty se uloží do kontejneru, že to jsou ty takzvané mikroslužby. Microservices je úplně nová architektura aplikací a ve většině případů nestačí tu aplikaci pouze takhle rozsekat, ale je to o tom, že je potřeba vlastně napsat úplně od začátku. Jakým způsobem do tohoto světa může vstoupit VMware, který ve většině případů poměrně často je spojován s infrastrukturou, s virtuálními servery, poslední dobou možná s kontejnery, pokud pak budete mít zájem, je tady několik samolepek, které si můžete když tak klidně vzít, pokud vás ta problematika zajímá, chcete si trošku vylepšit svůj notebook. Je to o tom, že pro nás je to v podstatě další úroveň práce s aplikacemi a nasazování aplikací, protože ve finále to skutečně není nic jiného. Je to o tom, že jsme schopni zautomatizovat určité operace, monitorovat ty operace a na základě těch dat, které jsme schopni získat z toho systému, můžeme provádět další, celé to kolečko, ta položená osmička, která byla v tom předchozím slajdu. Já jsem říkal na začátku, nebo v té předchozí prezentaci, že dneska automatizační platforma je nejenom o automatizaci a nasazování aplikací, nejenom o vytvoření nějakého univerzálního servisního katalogu, ale že je tam třetí modul, který doteďka jsme měli separé, jako produkt, který jsme měli vyrlaj z CodeStream. Tak CodeStream je součástí dneska toho produktu a v zásadě umožňuje vytvořit nějaký proces, v tomto případě, že se to označuje jako pipeline, který má určité fáze, v rámci kterých se vytváří nějaké operace. V dnešní době máme v podstatě dva základní typy těch pipeline objektů nebo těch procesů. První z nich je takzvaný infrastrukturní, který pořád ještě má hodně co dočinění s tou automatizací jako takovou. To znamená, můžu nasadit aplikaci, můžu potom zavolat tu pipeline, která postupně v určitých stádiích něco dělá, ale to něco se týká fakt infrastruktury. Na druhou stranu máme potom vlastně další úroveň, která už se věnuje těm aplikacím, to znamená aplikační pipeline. Ta je schopná vydefinovat kroky jako kde vzít zdrojový kód, kde udělat nějaké základní funkční testy, jak tu aplikaci potom zabalit do kontejneru, jak ten kontejner nebo jak tu image uložit do nějaké repozitory, jak potom zavolat nějaký deployment script, který provede deployment té aplikace třeba do nějakého testovacího prostředí. Když ta aplikace tam funguje, jsou na něj aplikovány nějaké výkonnostní testy, funkční testy a pokud je všechno splněno, pokud je všechno v pořádku, tak se třeba automaticky přesune do nějaké staging fáze. Tato různá prostředí mohou být skutečně úplně rozličná. Něco může být v lokálním centru, něco může být ve veřejném cloudu, něco může být u partnera, je to v podstatě úplně jedno. A právě pro vytváření prostředí pro tyhle ty jednotlivé etapy můžeme využít tu automatizaci. Takže ty produkty jsou vzájemně propojené. Jeden může volat druhý může volat první, pokud to dává smysl. To, co je důležité, je, že všechny informace týkající se zdrojového kódu, všechny informace týkající se těch jednotlivých skriptů a těch modulů jsou uloženy v nějakém verzovacím systému. Dneska vlastně je podporován Git a všechny Git compatible prostředí, to znamená, ať je to GitLab, ať je to GitHub, včetně těch on-premise řešení, včetně těch cloudových řešení, je to úplně jedno. To znamená, jak ty infrastrukturní části, tak ty aplikační části můžete verzovat a máte kompletní prostředí, které podporuje ten koncept infrastructure as a code. Kdy v podstatě definiční soubory v YAML formátu jsou verzovatelné v rámci těch externích systémů. Pokud někdo používá třeba Microsoft Team Foundation Services, tak vlastně to je třeba jiná platforma, která je tím systémem podporována taky. Nakonec je tady nějaké vyhodnocení. Každá ta pipeline má své vlastní dashboardy. Samozřejmě spousta zákazníků dneska pro tyhle ty účely používá třeba Jenkins. Je to věc, která je naprosto populární, je to open source projekt, ke kterému přistupuje spousta přispěvatelů. Existuje velké množství pluginů, velké množství nějak modulů, které řeší nějaké konkrétní věci.
V této situaci samozřejmě je těžko přijít se systémem, který řekne, my ho nahrazujeme. My prostě přijdeme, řekneme, to, co používáte doteď, je špatně. Tady je nový systém, který musíte používat a musíte to tam všechno přemigrovat. Ta migrace je tady poměrně důležitá věc, nicméně my jsme schopni pracovat vedle sebe. My můžeme volat Jenkins, Jenkins může volat nás, a to znamená, že v rámci Jenkins nějaké pipeliny můžete klidně zavolat nějaké blueprinty v rámci VRA a vytvořit infrastrukturu pro novou verzi vaší aplikace. Takže je to skutečně oboustranná komunikace. Není to o tom, že jedno nahrazuje druhé, může to fungovat paralelně. Docker Registry v tomto případě zase několik variant. Ta svoboda tady skutečně je a v dnešní době musí být, protože jinak ten produkt není naprosto konkurenceschopný. Dneska standardně se dá použít nějaká online varianta, kterou si potom ukážeme. Spousta zákazníků chce mít vlastně lokální repozitory pro své kontejnerové image. Těch důvodů je několik, jednak ten přístup k ním je výrazně rychlejší, což bude důležité i třeba v případě, když vlastně třeba Kubernetes budou podporovat kontejnery založené na Windows, na operačním systému Windows. Ale zároveň je to něco, co je v podstatě z pohledu bezpečnosti úplně ta nejzákladnější věc. To znamená, aby někdo vytvořil instanci kontejneru, tak musí být jistý, že v tom kontejneru je to, co tam má být, že je bezpečný, že tam není žádná chyba, že tam není žádný kód, který prostě provede něco. A všichni demonstrujeme, jak stáhneme z Docker Hubu nějakou image a tu vytvoříme a tu někde spustíme. To je hezké pro demonstrování toho, jak to funguje, ale není to zrovna best practice. Když si vezmete doporučení třeba lidí, kteří pracují nad Kubernetes, kteří vyvíjejí Kubernetes, v dnešní době dva z původních tří autorů Kubernetes jsou součástí VMware týmu, tak v podstatě pravidlo číslo jedna skutečně je mít jistotu a znát image, které používáte. Je to úplně stejné, jako používáte svoje vlastní šablony pro Windows, svoje vlastní šablony pro Linux. Je to úplně stejné. Je to prostě nějaký runtime, na kterém něco běží. Tady jsou různé kombinace, o kterých jsem tady mluvil, to znamená, máme tady integraci s Jenkinsem v různých variantách. Může být tady kompletně celý ten cyklus build té aplikace vytvořen na úrovni Jenkinse, potom ty další deployment fáze už potom mohou být integrované s tím naším systémem, nebo různé varianty, které jsou k dispozici. Včetně vlastně i definičních souborů pro ty jednotlivé Jenkins joby. Zase můžete mít verzované v nějakém Git compatible systému. Obecně k těm continuous integration, continuous development pipeline nám zákazníci přistupují dvěma způsoby. První je, že maximálně využívají těch vlastností toho systému, který používají. A když se budu bavit třeba o tom Jenkins prostředí, které skutečně je extrémně populární, a když se podíváte na keynote vlastně téhleté společnosti, tak vlastně ty plány jsou skutečně velkolepé. Nicméně spousta zákazníků pořád i v této oblasti řeší takovou tu nezávislost, to znamená ten vendor lock-in. Proto ty jednotlivé fáze si popisují formou nějakých standardizovaných skriptů, které jsou schopni kdykoliv přemigrovat na jakýkoliv jiný systém, včetně CodeStreamu nebo nějakých jiných, je to úplně jedno. To znamená, ty přístupy jsou dva. Buď mám naprosto, řekněme, nezávislý systém, který využívá skripty, které mohu kdykoliv přemigrovat, anebo využívám nativních vlastností, nativních pluginů a nativních rozšíření, které nabízí Jenkins. V tomto případě ta moje pipeline je ale závislá na tom Jenkins prostředí. Co se týká Kubernetes, skloňuje se tato technologie zprava doleva, ze zhora dolů, všude dneska Kubernetes, všichni výrobci se předhánějí tím, kdo lépe škáluje, kdo nabízí jaké vlastnosti. Jak už jsem naznačil před chvíličkou, VMware dneska je v podstatě třetím největším přispěvovatelem a pokud to půjde dál tímhletím tempem, tak do konce roku bude druhým největším přispěvovatelem po Google do projektu Kubernetes. A dneska vlastně máme k dispozici tři varianty. Tři varianty, zase je to o té volbě. První varianta, co jste asi slyšeli předtím tady od Marka, je vlastně Enterprise PKS, což je vlastně Enterprise prostředí s Kubernetes orchestrátorem, který běží nad vSphere. Druhá varianta je Essential PKS, což je v podstatě distribuce Kubernetes, kterou připravují a zpracovávají naši kolegové ze společnosti Heptio, která je určená i třeba pro instalaci na bare metal servery do prostředí veřejných cloudů, v podstatě kdekoliv to můžete provozovat. A třetí varianta je takzvané Cloud PKS. Pro ty, kteří chtějí čistě jenom vzít tu aplikaci nebo mít svoje kontejnery, říct, tady je moje aplikace, starejte se mi o to, provozujte mi to, já se nechci starat o tu infrastrukturu. Cloudová služba. Z pohledu VMware automatizační platformy nebo obecně těch vývojářských pipelines,
těch procesů, které nasazují ty aplikace, tak jak vidíte tady dole, je nám v podstatě úplně jedno, jaká platforma to bude. Protože všechny mají jedno společné. Všechny distribuce Kubernetes, všechny instance Kubernetes mají jedno společné a to je jednotný API endpoint, kterými se připojíme a můžeme tam provádět deployment. Také díky tomu třeba ten systém, který si potom ukážeme, může vlastně využívat, řekněme, CodeStream, který běží jako cloudová služba v prostředí Amazonu, ale deployuje do prostředí Kubernetes clusteru, který byl vytvořen u poskytovatele, které se jmenuje DigitalOcean. Je to v podstatě úplně jedno, protože je to standardní API, standardní způsob připojení a nějaké autentizační údaje. Poslední, řekněme, ta finální fáze se týká toho, jakým způsobem tu aplikaci nasadit. Jakým způsobem jednoduše vytvořit ten doručovací proces a jakým způsobem se potom ta aplikace na konci nasazuje. Součástí toho řešení je něco, čemu říkáme smart template, což si můžete představit jako šablonu. Vy si prostě řeknete, já chci řešit continuous integration, to znamená build té aplikace a uložení těch artefaktů do nějaké repozitory a už nechcete řešit deployment. Vlastně on vám vytvoří šablonu, strukturu, nějaké pipeliny, kterou vy si potom akorát skustomizujete. Nebo můžete říct, já chci řešit kompletní proces. To znamená, jak build, tak deployment. U těch deploymentů je tady několik variant. Můžete samozřejmě manuálně potom ve finále v té produkci říct, že chcete nasadit tu aplikaci a uděláte to manuálně, uděláte manuálně ten upgrade a sledujete, co se stalo, co se nestalo. Nebo jsou tady pak takové módy, které vlastně to umožní udělat automaticky. Ten blue-green deployment v podstatě znamená, že máte dvě prostředí. V jednom běží verze 1, do nového nasadíte verzi 2, to monitorujete a pak vlastně ten traffic switchnete do toho nového prostředí. To znamená v podstatě všechno běží napravo a když to nalevo je v pořádku, tak to všechno přepnu nalevo. A nebo je tady poměrně velice populární takzvaný canary deployment, což je poměrně sofistikovaná metoda, která využívá, řekněme, staré praktiky britských horníků. Je to zajímavé, ale ten canary deployment vychází ze staré hornické praktiky z Velké Británie, kdy oni, když vlastně vytvořili nějaký nový důl, tak tam bylo nebezpečí, že jsou tam plyny nebezpečné člověku. Tak oni skutečně vzali kanárka jako zvíře, jako ptáka, poslali ho do toho nového dolu a pokud on přežil, tak to byla signalizace toho, že se tam tyhle ty nebezpečné plyny nenacházejí. Ekvivalent s nasazením aplikace je, že máte novou verzi, máte verzi 10. Chcete nasadit verzi 10, ale vy dopředu nevíte, jestli negativně neovlivní ty vaše zákazníky, ty uživatele. Proto se vytvoří kanárek v uvozovkách, což si můžete představit v případě Kubernetes jako nějaká specializovaná sada těch vlastně aplikačních podů a tam nasadíte tu novou verzi. Třeba přesunete jenom 5% všech vašich uživatelů pomocí inteligentních load balancerů na tohletoho kanárka. A měříte, co se stalo, jestli ti uživatelé, jestli ta aplikace reaguje rychle, jestli dělá to, co má dělat, jestli nevrací nějaké chyby a tak dále a tak dále. A když je to v pořádku, tak to zvyšujete třeba na 10, 15, 20, 25, vždycky je tam nějaký threshold. A pokud je všechno v pořádku, tak si můžete říct, že když v podstatě mám 60% přesměrovaných sem, všechno funguje dobře, tak to vezmu, toho kanárka zruším a přepnu to vlastně na ty stávající nody. Takže takhle postupným způsobem vy můžete nasazovat tu aplikaci. Prakticky je to věc, která má hodně společného s Kubernetes a s jejich vlastně inteligentními load balancery, nicméně dá se dosáhnout tohoto procesu i pro tradiční aplikace, nemusí to být jenom container only, ale je to prostě metoda, která právě směřuje do té oblasti, že vy máte novou verzi a může se klidně stát, že přes noc tu aplikaci přepnete. Že to bude trvat třeba 12 hodin. A první hodinu to poběží 5% trafiku vašich uživatelů, řeknete třeba 5% uživatelů z České republiky poběží na té nové verzi a sledujete, co se bude stát. Výhoda je, že pokud je nějaký problém, tak to ovlivní pouze těch 5% uživatelů, ale ne všechny. Zpátky k té aplikaci. Nevím přesně, kolik máme času. No, něco ještě máme. Ta aplikace je v zásadě velice jednoduchá. Jak tady Michal naznačoval, existuje na internetu veřejně dostupné API, které poskytuje ve formátu JSON informace, které se skládají ze základních parametrů. První parametr je počet kosmonautů, kteří jsou aktuálně ve vesmíru. Pak následuje jejich seznam, kde je pouze jméno a typ kosmické lodi, na které jsou. Vzhledem k tomu, že v současné době jediná obyvatelná kosmická loď je ta ruská ISS, nebo ta společná,
tak aktuální počet všech šesti se nachází na té stejné kosmické lodi. Cílem té aplikace je následující proces. Zavolat to internetové API, získat zpátky ten seznam, ten seznam nějakým způsobem rozebrat a v druhém kroku požádat Google Search Engine, aby ke každému tomu jménu vrátil nějak nadefinovanou fotku, nějakou velikost, aby ten člověk tam byl sám, aby ten obrázek měl nějakou velikost. V podstatě se využívá Search Engine API Google pro to, aby vrátilo tyhle ty informace. Ty informace se vrátí zpátky a zobrazí se webová stránka, která prostě ukáže jejich jméno, fotku a řekněme název té kosmické lodi, která takhle funguje. Ta aplikace je napsaná v Pythonu, nicméně není žádný problém ji napsat v jakémkoliv jazyce. A cílem je v podstatě ukázat, že ta automatizační platforma a vůbec ten deployment proces i pro ty moderní aplikace dneska je schopen tu aplikace nasadit v těchto různých módech. To znamená, máme jeden výchozí zdrojový kód a ta aplikace může skončit v různých režimech, jako virtuální server, jako kontejner, který běží čistě v prostředí Dockeru, jako skutečně systém, který běží na platformě ze servis, je úplně jedno, může to být Azure, může to být Pivotal Cloud Foundry, a nebo dokonce to může být i v aplikace, která využívá serverless prostředí. Protože dneska jsou k dispozici nástroje a frameworky, které jsou schopny určité aplikace prostě přizpůsobit tak, že ji můžete provozovat na serverless prostředí. Všechny technologie, které jsou tady naznačeny, v podstatě jsou relevantní v tomto prostředí a nemusí se využívat všechny. Když se na to podíváme na tu strukturu, jak jsem říkal, je to nějaká základní aplikace, na internetu máme API, pak tady máme API Google. A v případě, že vlastně chceme tyto informace, které získáme, poskytovat dál, jak už naznačoval Michal, tak tady máme nějaké restové API naše vlastní, které v podstatě obsahuje jméno, kosmickou loď a URL na obrázek, na fotku toho člověka. A to se poskytuje dál. To je to, co konzumoval Michal z té své vlastní aplikace. Celý ten systém je monitorovaný pomocí Wavefrontu. A k tomu se potom za chviličku vrátím. A máme tady MongoDB databázi, protože chceme nějakým způsobem optimalizovat tu aplikaci. Proč optimalizovat? Ta slabá místa tady mohou být tyhle ty dvě černé šipky. Protože tento dotaz skutečně jde od vaší aplikace, to znamená z místa, kde ta aplikace běží, lokální centrum, veřejný cloud, kdekoliv, na nějaké místo na internetu. Znamená, může tady určitou roli hrát latence, může tady určitou roli hrát nestabilita té komunikace, což může negativně ovlivnit toho uživatele, který se chce prostě podívat na seznam těch fotek. Stejně tak je tady ta druhá část, když už ta data získáte, tak voláte Google. Vrať mi tady fotku, URL fotky k tomuhle tomu, vrať mi URL fotky k tomuhle tomu. Což zase může trvat nějakou dobu a myslím, že budete překvapení, jak dlouho to vlastně trvá. To znamená, ta aplikace je přizpůsobená i na to, aby byla schopná demonstrovat, jak se může změnit výkon celého toho prostředí v okamžiku, kdy využijete nějaký způsob kešování. Ať už kešování, řekněme, těch REST API requestů, které jsou v tomto případě kešovány do paměti, kde je nastaveno, že prostě ten výsledek, které to volání vrátí, expiruje za 10 minut, protože upřímně řečeno, u tohoto typu aplikace je skoro jistota, že se v průběhu 10 minut nezmění. Mohla by být možná ještě delší. A pak je tady druhá věc, která nám umožní v podstatě říct, dobře, když už nám ten Google jednou ty fotky vrátí, tak zase pro další uživatele, kteří vlastně následují, tak jsou v podstatě furt stejný. To znamená, proč se pořád ptát a proč pořád čekat a proč se pořád ptát a proč pořád čekat. Takže můžeme uložit do té databáze a další uživatele, kteří přijdou, tak vlastně jsou obslouženi už z té databáze a žádné volání do Google se nekoná. Ty rozdíly jsou poměrně velké. Tady, když se podíváte, tohleto je systém Wavefront, já se k němu vrátím za chviličku víc. V zásadě, v rámci zdrojového kódu té aplikace jsme schopni provádět instrumentaci, to znamená, že jsme schopni vracet parametry skutečně na úrovni toho zdrojového kódu. Tohle to není nějaká hodnota z nějakého logu, tohle to není nějaká hodnota z nějaké databáze. Jinými slovy to znamená, že pokud zavoláme vlastně ten Google API prostředí, tak pro těch 6 obrázků to trvá průměrně, řekněme, 5 sekund, než se vám vrátí ta odpověď, což je dost. Když budu mít jednou uživatele, asi to nevadí, počkám si. Když jich tam budu chtít pustit 100 na jednou, tak mi ta aplikace 100% skolabuje. Když se podívám na to volání toho restového API, které mi vrací seznam těch kosmonautů, tak vidíte, že je to někde na hranici 350 milisekund. Stabilně. Lítá to prostě tam a zpátky. Zase 350 milisekund pro normální zákazníka, to asi nevadí, nicméně, když jich tam budu mít 100 000, tak to vadí hodně. Optimalizací můžu dosáhnout stavu, kdy se dostanu sem, kdy z nějakých 4-5 jsem najednou na nule.
protože všechny ty další požadavky se obsluhují z databáze. Z nějakých 350 milisekund jsem na nule, protože se obsluhují z paměti. Tohle je přesně případ, kdy technologie, jako je Wavefront, nám umožní nejenom konsolidovat, řekněme, nejenom konsolidovat data, logy a nějaké runtime informace z různých systémů, infrastrukturních, ale můžeme provádět i instrumentaci vlastně aplikací. Když se podíváme dál, jakým způsobem se dosáhlo asi tohohle toho? Řekněme, že máme aplikaci, která běží v kontejneru, která běží v Kubernetes klastru a chová se tímhletím způsobem. Ten operátor prostě ví, že to asi není úplně optimální, a teďka někdo přijde s tím, že nasadí novou verzi. Jak on zjistí, že ta nová verze funguje dobře? Musí mít nějaký takovýhle nástroj. Výhoda tohoto nástroje je, že ta data, která tady máte, která jsou mimochodem generována každé 2 sekundy skriptem, který v podstatě to pořád volá dokola, tak vám zůstanou v tom stejném rozlišení třeba 3-4 roky zpátky. Není tady žádná konsolidace, nejsou tady žádné průměry, které se pak ukládají, to znamená, že veškeré píky, které se mohou objevit x měsíců zpátky, vám v tom systému zůstanou. Takže, a ten systém je schopen i na základě předchozích dat postátě provádět nějakou, řekněme, nějaká doporučení nebo je schopen detekovat nějaké anomálie. Důvod, no, způsob, jak to bylo dosaženo, velice jednoduše, v případě vlastně Kubernetes se řeklo, nasaď novou verzi. Předtím tam tohle to byla verze 1 a teďka se nasadila verze 2. Okamžitě je vidět v tomto případě pozitivní změna, samozřejmě v opačném případě to může být negativní změna. A teď, abych dojel tu prezentaci, tak tohle přeskočím, ale vrátím se k tomu, slibuju. Jiná aplikace, trošku komplikovanější, která už skutečně dodržuje ten koncept těch mikroslužeb, dodržuje koncept toho, že každá ta aplikace je napsaná v jiném systému, komunikuje různým způsobem. Je to v podstatě aplikace, která prodává nějaká trička s plážovou tematikou. Tohle je mimochodem referenční aplikace Wavefrontu, lidi z Wavefrontu, kteří vlastně na tom prezentují svůj vlastní produkt. To, co jsme viděli předtím, byl nějaký základní pohled. Prostě jsme posílali nějaká data z té aplikace, která jsme byli schopni monitorovat a na základě nich třeba reagovat. Reagovat manuálně, anebo reagovat automaticky. Ten systém je schopen na základě metrik, které získá, například provést automatické škálování té aplikace. Tohle je pohled trošičku jiný. Tady pak už vidíte jednotlivé komponenty a jste schopni zvizualizovat i třeba dobu potřebnou pro vyřízení nějakého objednávky, počet položek v nákupním košíku a tak dál. A nebo se můžete dostat skutečně do stavu, kdy chcete mít takzvané response error duration metriky, to znamená, to je to, co vás zajímá. Vy potřebujete vědět, jaká je rychlost odezvy, vy potřebujete vědět, jestli jsou tam nějaké chyby a kolik je tam chyb a jestli náhodou to množství chyb se nezvýšilo nebo naopak nesnížilo, to je ta prostřední. A jakým způsobem vlastně, jak dlouho to trvá, jak se ta aplikace skutečně chová. Zase, tohle jsou nějaké pohledy, které mohou dávat lepší pochopení, jakým způsobem ta aplikace pracuje. Ale co je důležité, na tom předchozím slajdu jsme viděli, že se skutečně jedná o aplikaci, která se skládá z různých komponent. Ráno zaznělo, že ty různé komponenty mohou běžet v různých prostředích. Jak dosáhnout toho, že to všechno vidíte na jednom místě a máte kompletní pohled? Je to právě díky tomu, že Wavefront je cloudová služba a v podstatě je nad těmi aplikacemi, nad těmi cloudovými prostředími a zobrazuje ty informace globálně. To znamená, z tohohle se můžeme dostat sem a jako globální pohled může být třeba i pohled na tu infrastrukturu. Jakýkoliv Kubernetes cluster, jakákoliv infrastrukturní část, kterou dneska používáte, může být zarazena pod ten systém během několika minut, ten setup je poměrně velice jednoduchý, a v podstatě získáte globální pohled. Tady velice stručné informace pro nějaký operations team, tady velice detailní informace pro vývojáře, pro vývojářský tým, pro někoho, kdo má na starost kvalitu nasazení té aplikace. Takže tady máte nejenom informace o těch vlastně vyloženě z úrovně zdrojového kódu, například metriky ze systému OpenTrace. Máte k dispozici topologii té aplikace, to znamená komunikaci jednotlivých komponent mezi sebou. A pak tady máte vyloženě zobrazen graf, který ukazuje, jaká část toho requestu nebo té odpovědi nebo té objednávky trvá nejdelší dobu. Může se stát, že nejdelší dobu trvá to, že ta stránka, než se zobrazí, tak stáhne z nějakého reklamního serveru, jestli je tam mraky těch odkazů, které mohou zpomalit tu aplikaci jako takovou.
jakým způsobem ten systém funguje. Předtím, než se přepnu do toho dema, pokud máme ještě chviličku, jak jsem říkal na začátku, dneska k dispozici je 30-denní demo úplně zadarmo. Jestli si to chcete vyzkoušet, můžete bez problémů, můžete to napojit na svoje vlastní systémy. Ten setup, který mám já, tak skutečně využívá tyhle ty Cloud Automation Services a je připojen na úplně externí klaster, který je někde úplně jinde. Máme VMware User Group a máme VMware. To, co jsem zatím zaslechl, co bude na VMwareu, tak si myslím, že to bude velice, velice silný ročník, takže pokud vás ta technologie zajímá, nejenom to, co jsme si říkali tady, ale obecně platforma VMwareu, myslím si, že letos to bude opravdu velice, velice výživná konference. Takže můžu jenom doporučit. Abych si teď s dovolením teda přepnul do toho prostředí, abych vám aspoň ukázal, jak to vypadá. Děkuji. To, co tady máme, tak máme v podstatě na standardním Docker Hubu aplikaci, která je vytvořena jako kontejner. To máme tady dvě verze. Verze 1, verze 2. Vidíte, že verze 2 je stará 20 dní, verze 1 přibližně hodinu, protože vlastně se přiložila před nějak pár minut zpátky. Máme tady nějakou aplikaci, která v podstatě ukazuje, tady je vlastně ta infrastrukturní část, na které to běží, to znamená v tomto případě je to vlastně název Kubernetes podu, ve kterém ta aplikace běží. Nějaký datum, nějaká hodnota. Já si tady vypnu tenhle ten skript. Když se podíváme na Wavefront jako takový, tak tady vidíte, že v podstatě je to ta část, o které jsem mluvil. Tady jsme dokonce na 5,5 sekundy, někdy to vylítne na 7 sekund. Požádání Google o to, aby vrátilo ta data. Je to v podstatě komunikace z veřejného cloudu DigitalOcean do nejbližšího regionu, který používá Google. Tady jsme pořád na úrovni nějakých, řekněme, 300 milisekund, to je ten požadavek na internet, aby jsme vlastně viděli, jakým způsobem, nebo aby jsme získali ten seznam těch uživatelů, těch kosmonautů, kde se nacházejí, jak se jmenují. Poměrně jednoduchá věc. To znamená, já když teďka tady, očividně vidíme, že ta verze aplikace, kterou máme teďka, tak zrovna moc optimalizovaná není. To znamená, můžeme udělat jednu základní věc, že vlastně, když se přepnu do konzole CodeStreamu, tak mám tady v podstatě tři pipeliny připravené. První nasazuje verzi 1 do toho Kubernetes klastru, pro jednoduchost, samozřejmě těch kroků tam může být víc. Druhá nasazuje verzi 2 a ta třetí reaguje na vlastně událost, která se stane úplně externě mimo to prostředí, protože vlastně je možnost propojit ty různé komponenty toho nasazovacího cyklu tím způsobem, že například když vývojář potvrdí nějakou změnu do zdrojového kódu, automaticky se vytvoří kontejner a automaticky se uloží do toho repozitáře. Druhá úroveň propojení může být ne na úrovni zdrojového kódu, ale můžete říct v okamžiku, kdy se vlastně tady do Docker repozitáře uloží nová verze, tak automaticky se má spustit tahle ta pipeline, která v podstatě vezme tu verzi toho aplikace a provede nový deployment a provede upgrade. Takže když se podíváme teďka na to, jak jim to vypadá, tak vlastně máme tady nějaký klastr, máme tady nějakou aplikaci, která se skládá ze tří komponent. První dvě komponenty jsou vlastně aplikační pody pro tu aplikaci jako takovou a třetí pod je v podstatě ta databáze, která je nezbytná pro běh toho systému. Aby jsme viděli, že skutečně dojde k tomu upgradeu, že dojde k té změně, tak vlastně proto je tady tenhle ten pohled. Takže když se podíváme, já řeknu třeba, že chci nasadit verzi 2, můžu napsat nějaký komentář, pro rychlost to dělat teďka nebudu. Tak vlastně nasazením té verze 2 dojde k tomu, že vlastně v rámci řekněme aplikačního prostředí nebo runtime prostředí pro tu aplikaci dojde vlastně k nasazení nové edice, to jsou ty dva pody, které teďka žijí 8 sekund, a ke zrušení těch podů, které vlastně běžely předtím. Z tohoto důvodu je také potřeba velice, velice zvážit, kde jsou data, jakým způsobem se k těm datům dostanete, jakým způsobem se ta data, stávající data připojí třeba k existujícím nebo těm novým podům. Protože obecně platí, že to, co je v rámci kontejneru, tak je stateless. To znamená, když ho vypnete, když ho zrestartujete, když ho zrušíte, tak ta data jsou pryč. Proto také dává velký smysl, k tomu, na to už dneska bohužel nemáme čas, ta vlastnost, kterou vlastně VMware nabízí, a sice to, že my jsme schopni namountovat stávající data story přímo k tomu kontejneru. Takže v podstatě migrace databáze může být proces, který může být poměrně krátký, protože můžete mít cyklovskou databázi, nebo můžete mít MySQL databázi na nějakém dedikovaném datastoru a vy můžete vytvořit SQL server v kontejneru,
nebo můžete vytvořit MySQL v kontejneru, přemapovat ten datastore a máte plně funkční databázi a můžete vlastně tu aplikaci přemigrovat výrazně rychlejším způsobem. Teď jsme ve stavu, kdy, jak vidíte, MongoDB pořád 14 dní tu databázi neměníme, protože pořád do ní zapisujeme, ale vyměnili jsme tu aplikační část. To znamená, teď by to mělo mít nějaký, předpokládejme, pozitivní vliv na straně toho monitoringu, který by nám měl ukázat, že se něco změnilo. To znamená, tenhle ten skript v podstatě velice jednoduše dělá to, že každé 2 sekundy zavolá tu aplikaci a požádá vlastně o refresh. Takže když se vrátím zpátky, tak vlastně tady už je vidět v tom rohu, chvilku jsme měli pauzu, že prostě z těle těch hodnot se dostáváme na ty hodnoty úplně dole. To znamená, došlo k tomu, že nasazením nové verze jsme výrazným způsobem zvýšili výkonnost a tím pádem, kdyby jsme chtěli, tak vlastně Wavefront je schopen nám ukázat, řekněme, maximální počet requestů za sekundu, které ta aplikace zvládne. Ty jednotlivé úseky, které tady jsou, to znamená nasazení staré verze, nasazení nové verze, aktualizace nové verze, tak si můžete si je označkovat a pak se k tomu odkazovat. To znamená, vy skutečně můžete v čase vidět velkou historii těch parametrů, které vlastně definují tu vaši aplikaci. Což je vidět i třeba tady, když dám 8 dní zpátky, tak vlastně vidíte, že tady se něco dělo. A to jsou v podstatě data z nějakého testu. Když se podíváme na integrace, jakým způsobem nebo s čím vším můžete Wavefront vlastně propojit, tak těch integrací je dneska poměrně velké množství a vidíte, že jsou to nejenom nějaké předdefinované nejpopulárnější komponenty, ale máme tady různé webové platformy, máme tady různé cloudové služby, nativní cloudové služby, máme tady různé typy od různých poskytovatelů, máme tady různé databáze, různé messagingové systémy, monitorovací nástroje. To znamená, že například velice oblíbený třeba Nagios může v podstatě poskytovat data, která definují určitou tu infrastrukturní část do toho prostředí. A vy si pak můžete vydefinovat dashboard, který skutečně dává dohromady všechny části té infrastruktury. Jestliže nějaká komponenta poběží v Amazonu, můžete tam mít metriky, které přichází z databázového engineu Amazonu a tak dále a tak podobně. Včetně samozřejmě Kubernetes, operačních systémů a všeho, co souvisí s provozem aplikace. Když se podíváme třeba tady na ty Kubernetes, jak jsem tady ukazoval, tak v zásadě setup, to znamená propojení, napojení jakéhokoliv Kubernetes klastru, nejenom z provenience VMware, ale v podstatě jakéhokoliv, běžícího v jakémkoliv prostředí, klidně mimo vaše datové centrum, je otázka několika málo kroků, může se to zdát trošku komplikované, ale je to skutečně věc, kterou vyřídíte za několik málo minut. A ten systém vám okamžitě začne sbírat informace a okamžitě vám začne poskytovat data, která prostě potřebujete a která vychází z toho vašeho reálného prostředí. Někteří zákazníci, kteří zvažují tu platformu, tak třeba řeší jeden naprosto elementární problém, že těch dat mají tolik, že požadavek na zobrazení takového dashboardu x měsíců zpátky, kdy třeba hledají nějakou anomálii nebo hledají nějakou bezpečnostní chybu nebo něco takového, tak zobrazení trvá i třeba 3 hodiny. I takoví zákazníci jsou a ty prostě řeší způsob, jak to udělat jinak. Výhoda je, že vzhledem tomu, že tohle je skutečně SASová služba a máte k dispozici v rámci času skutečně x měsíců, x let ta stejná data, bez žádné redukce. A ten výkon, který vlastně za tímhletím systémem je, který teda mimochodem běží vlastně v Amazonu, tak umožňuje, že vlastně obrovské množství dat se zpracovává v rekordně krátkém čase. A jak jsme viděli vlastně v té prezentaci, tak v zásadě dneska už to nemusí být pouze o zpracování nějakých výkonnostních metrik, ale je to i o tom, že ten systém vám poskytne jako někomu, kdo třeba má na starosti skutečně SLAčko té aplikace, kdy ty SLAčka někdy mohou být třeba 30 sekund. To není o tom, že ta aplikace se začne něco řešit v okamžiku, kdy se za 5-10 minut zjistí, že se něco děje. A ty SLAčka někdy mohou být v řádech skutečně desítek sekund. A tam už většina těch standardních monitorovacích nástrojů na tohle to nestačí. Ten produkt se neustále vyvíjí a tak jako tady jsme schopni řešit v podstatě analytiku i na úrovni zdrojového kódu, i podobným způsobem, jak ukazoval Michal, tak i ta data z toho frontendu, z té iPhone aplikace, která tady byla prezentována, tak mohou být importována do tohoto prostředí a tím pádem vy tam pak máte pohled na infrastrukturu, na backend, na různá apička, tak jak jsme si ukazovali, a zároveň i na ten frontend. Takže máte kompletní pohled, jakým způsobem ta aplikace funguje,
jak reaguje na deployment nových verzí a jestli náhodou není potřeba z nějakého důvodu, kdy nějaká část té aplikace se třeba její výkon se sníží o 50%, což je samozřejmě konfigurovatelné, jestli se nemá náhodou dělat downgrade a upozornit obsluhu, že prostě se něco špatného stalo. Když to uzavřu integrací s Kubernetes, jak jsme se tady bavili, tak opět vzhledem tomu, že ty informace jsou tam k dispozici, dneska existují rozšíření pro Kubernetes klastry, které zajistí naprosto bezproblémový hladký systém škálování, kdy podle aktuálního zatížení nebo podle aktuálních metrik, které v tom prostředí jsou, můžete škálovat nahoru nebo dolů ten Kubernetes klastr nebo tu vlastní aplikaci a můžete tak vlastně získat skutečně flexibilní prostředí podobné tomu, které je vlastně dneska k dispozici ve veřejných cloudech. Omlouvám se, že jsem tolik protáhl, ale doufám, že to bylo aspoň trošku zajímavé. Chtěl bych se jenom na závěr zeptat, pokud máte ještě chviličku, díky za to, že jste přišli, za prvé, za druhé, je něco, co jste si mysleli, že se dozvíte a nedozvěděli jste se? Jsou nějaké dotazy? Ty samolepky jsou k dispozici i bez dotazu. Pokud ne, tak děkuju za pozornost a nashledanou vlastně.